Ahoj Smečko, klíšťata mohou nakazit vašeho chlupáče různými nemocemi, což určitě nechcete. Proto je dobré u antiparazitik sázet na jistotu. Dnes bychom vám rádi představili různé produkty od značky Frontline. Frontline nabízí 4 řady produktů. Kombo pro psy, kočky a fretky, Triact pouze pro psy, Spot On pro psy a kočky a Spray také pro psy a kočky. Všechny řady produktů ochrání vašeho mazlíčka před blechami, klíšťaty, všenkami. Pipeta Combo navíc také hubí larvy blech a zabraňuje líhnutím nakladených vajíček. Pipeta Triact odpůzuje také létající hmyz. Teď se pojďme na jednotlivé produkty podívat blíže. Pipeta Combo je ideální pro péči o vašeho mazlíčka i prostředí, v něm žije. Obsahuje totiž regulátor růstu parazitů, takže brání líhnutí a rozmnožování parazitů v domácnosti. Pipeta je k dostání pro kočky, fretky a psy ve velikostech S, M, L a XL. Pipeta Triact představuje také 3 v jednom. Odpuzuje, eliminuje a chrání vašeho chlupáče před klíšťaty, blechami, komárami, flebotomy a krev sajícími mouchami. Triact je pouze pro psy a dostanete jej ve velikostech XS, S, M, L a XL. Pipeta Spot On je jednoduché a efektivní řešení v boji proti blechám, klíšťatům a všenkám u psů a koček. Dostanete ho ve variantách pro kočku či psa ve velikostech S, M, L a XL. Spray použijte pro naléhavé řešení napadení blechami nebo klíšťaty nebo při velkém rozsahu zamoření. Je dostupný ve variantách 100 nebo 250 ml. K ošetření zvířete sprayem použijte rukavice a vyberte dobře větrané místo. Spray aplikujte za současného krtáčování proti srsti v souladu s doporučenou dávkou. Aplikujte ho rovnoměrně na celý povrch zvířete. Jakmile je povrch zvířete suchý, můžete manipulovat se svým mazlíčkem jako obvykle. Nejméně však 48 hodin po ošetření vaše zvíře nekoupejte nebo ho nepouštějte do vody. Jak aplikovat pipetu? Ujistěte se, že jste vybrali správný produkt, v žádném případě nepoužívejte přípravky určené pro psy na kočky nebo obráceně. Vyjmeme pipetu z obalu, přidržíme ji kolmo vzhůru, poklepeme na ní a ujistíme se, že veškerý obsah pipety přesunul do hlavní části a poté odlomíme špičku. U psů rozrhneme srst mezi lopatkami a celý obsah pipety naneseme přímo na kůži. U koček obsah pipety rozdělíme na 2 místa dle návodu. Nechte zaschnout a nejméně 48 hodin svého mazíčka nekoupejte a ani ho nepouštějte do vody. Tak co? Už máte před sezónou klíšťat svého chlupáče jak chránit? Pořiďte si zavčasu vhodné antiparazitikum. Tlapky na to!